Dobrý den. Já bych vám chtěl nabídnout menší zamyšlení nad tím, že ten náš život není krátký, on je ve skutečnosti hrozně dlouhý a my nevíme, co máme dělat s tím vším časem, který máme. Proto se koukáme často na nekonečný seriál, žijeme příběhy někoho jiného. Plánujeme. Plánujeme tím způsobem, až bude, až bude, až bude. Protože když se nad tím zamyslíme, dneska není nic výjimečného dožít se věku 70, 80, 90 let. Ale když se vrátíme pár století dozadu, tak v průměru ty lidi se dožívali 35 let. Ale i přesto za těch 35 let nabyli stejné moudrosti, stejných životních postojů, jako to, co nám dneska trvá těch 60, 70 let. Ale zase na druhou stranu, kde my máme nabít, získat tu moudrost. Když do 24, 25 studujeme vysokou školu a soustředíme se hlavně na ty naše znalosti. A potom ve věku 35 let, kdy se dřív normálně umíralo, tak teprve se začínáme zamýšlet nad naším životem. Jsme spokojení? Jsme šťastní? Děláme to, co bychom chtěli dělat? A teprve tehdy začínáme tak malinko nasávat tu moudrost. Tu moudrost, která je kolem nás. Proto se taky často stává, že lidi, když žijou s tím pocitem, já se úplně v pohodě dožiju prostě těch 70, 80 let, až, a najednou přijde třeba pan doktor a vymezí tady jasný konec. A najednou za takhle krátký období ty lidi žijou mnohem víc ho prožívají, užívají si ho, než za to předešlý období, který bylo tak dlouhý. Takže zkuste se zamyslet, jestli neplýtváte tím časem. Jakým způsobem byste žili, kdybyste měli takhle dlouhý období? A jakým způsobem byste žili, když to období bude takhle dlouhý? Protože dřív za takhle dlouhý období se jim podařilo zažít vlastně to stejné, to, co nám dneska trvá takhle dlouho. Mějte hezký den.